Ahoj všem, především milovníkům ovoce. Pokud vás zajímá ovocná dieta, tak dneska by se rád podíval na to, jaký je rozdíl žít v tropech oproti tomu žít tady u nás a nějak to porovnat a přiblížit to trošku blíže, než jenom říct, že v létě je to dobrý a v zimě je to špatný. Pro tady to porovnání jsem se rozhodl udělat škálu od jedničky po desítku, kde desítka je vlastně ten optimální stav, to, že jsme někde v těch tropech a jednička je úplně to nejhorší, co může být. Jaký je ale vlastně hlavní rozdíl mezi tím životem v tropech a životem u nás? Těch rozdílů je tady spoustu, ale ten hlavní, úplně ten hlavní, za kterým se schovávají ty další věci, tak je pro mě slunečné záření a to, po jakou dobu to sluníčko září na tu součást té zeměkoule, a s jakou intenzitou. Začal bych teda létem. Léto je tomu životu tropech úplně nejblíže. A řekl bych, že pokud máte svoji vlastní zahrádku, kde máte dostatečně ovoce, tak ten život od těch tropů se za stolik neoddaluje. Pokud máte svoji zahrádku a máte tam dostatečně ovoce, tak během července a srpna prostě není nouze žít na tady té ovocné dietě a užívat si to. Když pak ale pokročíme dál, když už se nám blíží podzim, tak už vlastně ta lokální produkce končí. Sice tedy pořád nějaká je, ale už není tak pestrá, jako byla dřív. A už třeba tady jsou jenom nějaké jabloně, hrušky, víno a pár nějakých odrůd, které můžou plodit i takhle během podzimu. Takže jsme spíš odkázaní už na to, co se sem dováží z jihu Evropy. Ty věci, co se sem dováží ze Španělska, nechutnají tak jako v tom Španělsku, ale pořád si to můžeme užít. A já si takhle třeba užívám fíky, nebo kaki, nebo čerimoj, někdy i manga. Jak říkám, není to tak dobré jako na tom jihu té Evropy, ale není to zas tak špatné, jako kdyby jsme tady neměli nic, kdyby jsme byli odkázeni jenom na tu lokální produkci, která tady pak už končí na ten podzim. Po podzimu přichází zima a se zimou i doba temna. Doba temna, a to doslova. Dny jsou tak krátké, že vám ani nepřijde, že vlastně nějaký den vůbec je. Připadá vám, že je celý den vlastně tma a že můžete spát, že je zima. Je to takový, vaše energie jde dolů, vaše nálada jde dolů a i ta rozmanitost toho ovoce jde dolů. Je to vlastně z pohledu ovoce, jsme v době nebo v sezóně, kde rostou citrusové plody. Citrusové plody jsou úžasné, ale jejich nedostatek je ten, že na rozdíl od těch ostatních plodů už vám nedozrejí po tom, co jsou potržené. A ten hlavní problém tady je ten, že vlastně v dnešní době nebo v tom trendu, který tady máme, tak se ovoce utrhává běžně 2 až 3 týdny předtím, než by mělo. A když máme třeba nějaké mango, tak tam to sice taky vadí, ale občas nám to mango může po těch 7 nebo 10 dnech ještě dozrát, ale pokud máme potržený pomeranč nebo mandarinku, tak tam jsme prostě nahraný a to ovoce už nedosáhne té kvality, kterou by mělo dosáhnout. Zejména kvůli tomuhle důvodu, to není jenom doslova doba temna, z toho pohledu, že je tady pořád tma, ale i z toho pohledu, že tady není vlastně žádné ovoce. Jak už jsem řekl, ovoce tady sice je, ale v takové kvalitě, která nám nestačí, pokud chceme žít jenom na ovoci. Není to prostě něco, co bychom si užívali. Dál už tady máme jaro a s jarem se probouzí ten život. Začíná tady svítit sluníčko daleko déle než v té zimě. To není doba temné, je to taková pozitivní doba, krásná doba, kdy se vlastně všechno začíná vybarovat a všechno začíná kvíst. Ale z pohledu ovoce, tady v březnu to ještě moc není. Březen je takový, sice už nám začíná vlastně to jaro, ale akorát nám končí ta citrusová sezóna a ta nová sezóna ještě nezačíná. Vlastně je to taková přelomová doba, kdy tady nic není. Takže možná taková doba temna pro ovoce. Vlastně nejsou tady ani ty citrusové plody, je to vlastně není tady vůbec nic. A ty první vlaštovky tady začínají přilítat až někdy v dubnu a pak květnu, kdy se sem dostávají třeba první blumy nebo broskve a pak jahody a další.
hlavně z toho jihu Španělska, protože u nás ta sezóna vlastně začíná až v červnu a dále. Kvůli tomu bych pořád březen nedoporučoval ani ten duben. Vlastně ta ovocná dieta má smysl brát v potaz nebo ji nějak zkoušet jíst víc ovoce až někdy během toho května, června a potom si můžete zase doslova užívat během toho července a srpna. Hlavně třeba díky melounům, které samozřejmě z většiny nejsou lokální, i když už dneska se pěstují tady u nás v Čechách, ale ty melouny, které si koupíme v supermarketu, jsou úžasné naproti tomu jinému ovoci, které musíme vždycky nechat dlouho dozrát, anebo třeba tomu citrusovému, těm citrusovým plodům, které vlastně ani nedozrejou, tak melouny tady vlastně drží tu laťku šíleně vysoko a kvůli tomu si u nás to léto užívám, i když vlastně třeba nemám zahrádku a nemám ty plody nebo to čerstvé ovoce přímo z té zahrádky, tak mi stačí to ovoce z toho supermarketu a pořád je to super. Tak doufám, že jsem vám nějak přiblížil trošku více, jak se liší ten život u nás, když chcete jíst jenom ovoce, oproti tomu, když žijete někde v tropech. Takže pro ty z vás, kteří přemýšlejí nad ovocnou dietou, léto je ten čas, kdybyste se na to měli podívat, zima je ten čas, kdybyste se tomu měli vyhnout. Zima je spíš jenom pro ty skalní jedince, pro ty, kteří fakt chtějí žít tady ten životní styl, ať se stane, co se stane. Ale já si současně myslím, že to není optimální, ba naopak, a je to skoro na té opačné škále, na té nejhorší. A má to k té optimálnosti hodně daleko. Tak se mějte krásně, přeji vám nádherný den, užívejte si zimu, zůstaňte třeba někde doma, kde je teplejc a třeba v obchodech najdete nějaké hezké ovoce. Doporučuji třeba, teď mají v Kauflandu docela dobré cherry moi, které jsem ještě neviděl jinde. Žádná reklama Kauflandu, ale cherry moi je skvělé ovoce. Tak ahoj.